Takže čau, vítám vás zase zpátky u Battlefield 3, natáčíme kampaň, samozřejmě natáčím s Griffinem, tady můžete čau, vidět. Čau, kop. A my se rychle jdeme schovat, protože mami. Protože tady to no a mě se lagy. Mise o tom, ty já mám lagy. No já taky. Tady to jsme nehráli docela a tady to je mise o tom, že my se vlastně jako snažíme utíct takový firmy, nebo co to je, že tady nás vylezli. Tady ve té strany na tebe šel. Granát, Achtung. Tady na tebe a prostě oni se tady, oni nás jako nás někdo prozradil a teď se nás snaží zabít. No, my jsme nezradili, my jsme jim ukradli nějaký součástky. Ne, nás někdo zradil a prozradil. No, to... ne, ne, zradil, ale prostě nás někdo prozradil, nebo o nás se prostě dozvěděli. Dobře, jdeme, dělej, pojď. Máš to tady, já vždycky vidím, jak ty tam, vždycky když udělám. Dochází náboje do prdele. No tak, au, já mám knife, a jsem na zemi. Fak jo. Jo. Jsem s pistolkou. Hlavně neumírej. Když tak nechceš hodně náboje? Tu tam jich jak namrdáno, nemusíš mě zvedat, to tady prostřílím zatím. Ty vole, počkej, já musím sebrat zbraně, nemám náboje vůbec. No dobrý, můžeš. Tak dělej, ale protože já nemám vůbec do ničeho náboje, jen do pistolky vlastně. A jako já mám jenom do úzin, tak já tě budu krejt, jo? Tak počkej, já tady jsem bude, emo, tady seberu zbraň. Teď uvidíte mimořádnou spolupráci. Chci mi posunout. Tak a mimořádná a spolupráce vás, začíná teď. Teď nás po oknech. Pojď. Normál, protože na easy nám mi to připadalo moc lehký, sice to po mně repa chtěl, ale tak jako já jsem mu to neřekl, že jsem to dal na normál. Cože ty jsi to dal na normál? Idioté. No a mě jdou dozad, kde mi aspoň ty záda? Já je zabijím. Tak zase ty. A prostě musíme tady spolupracovat hodně, no. No tak to bude spolupráce tady tak svině, sakra ti to řeknu. Protože na normál jsme to dali jenom jednou, protože ty vole, mě hoří život a ještě snipři mi koukají do hlavy. No, dobrý jsme tady, tak dělej, pojď. Na nás v oken stříleli snajpři. No, já už jsem tady, já už na to vyčekám. Tam si vezmu MP5. Ty tam pořád MP5. No, je mrtvý. A kde? Hej, já vezmu zase horek. Potom, až se budeme rozdělovat. Dobře, tak běž horem, já jdu spodem. Počka, proč jsi nešel horem? Proto, až se budeme rozdělovat, tady přece ještě ne. Tyhle, bacha! Tyhle, to jsou svině, ne, on je tady před mým sektorem, já možná byl mrtvý. O, ne, já jsem se vlastně schoval. Jo? Pojď se sem schovat. No jo, já už běžím 3, 2, 1, Achtung granatu. Achtung. Máš ho tady, no, čumí na mě, dobře ty. Tyve, ty jsi úplně objevil u mě, já jsem tě tam celou dobu neměl. Já jsem se na, já trošku, jako už mám menší lagy, jde vidět jakoby, že jsem s tím něco teda jakoby hejbnul, takže díky tomu, že už konečně jsem si to poopravil, tak už mám trochu menší lagy, no. Spíš skoro nulový, ale tak jako, pořád tady jdou trošku vidět. Asi. Je to tady to. Pojď. Zase tady v tom bych chtěl mít Griffinovo kompa, protože tady v tom, jako ne že on má lepšího kompa, to... My máme kompa skoro na stejno, no. No, asi tak, no, no, jako, no, po trošku mám lepší grafiku určitě, ale jinak možná budeš mít, nevím, no. Já lepší ne, to rozhodně mám. Tak ne, no, ty cigánská čorko. Hm. Tak to pojď. Víte mě, já tady bydlím na horňáku, blízko horňáku. Teď musíme. Hradu mi internet, svědně. Musíme jako přece udržet ty dveře. Jo, tak jdem. Čekaj, já si vezmu ten těžký kulák, aby jsme to udrželi. Děláme to jako Flygun, ty sice hráli mulťák, jakoby přímo jakoby vojáky, ale my tady hrajeme já, ten, tak doufám, že ty máme mimo. Flygun, nebudem dělat reklamu, jsme my dva jenom. Přesně. Uděláme to, jak jsme to udělali poprvé, když jsme hráli na normál. Nice. Budem se jenom krejt za těma kopírkama, nebo co to tady je. Já zatím nikoho vidím. Jasný repa. Jo, jasný Griffina, jasný. Hele, tady mám kompa novýho. Tyhle granát, Achtung. Já se tady schovaný za kopírkou, mě nic nedělej. Tyhle, to jsou takové. Jo, ale dochází mi náboje. Jo, tak si pojď, máš je. Promiňte, že jsem zprostej, ale tak jako... Tyhle, ale oni prostřílej i normálně tady ty, já jsem, já nemám za co. Já jsem schovaný za monitorem. Dobrý, tak jsem přišel o monitor. Ale kámo, jako něco dělej, jo, protože oni fakt chodí a... Teď já dávám. Jo. Vole, ne. Maminko, buď ke mně hodná, nech chlapče žít. Oví. Ty ve mě tady úplně hoří život, ty ve. Chci udělat trochu reklamu na svůj kanál, ale to je... Neber to jako spíš reklamu, jenom chci oznámit, že budu nahrávat na svůj kanál další videa z Watch of Legend a ještě Minecraft další. Jinak, teď jsem nedávno koukal. Musím mít si dva náboje. Jsem zrovna včera, protože dneska je pondělí, jsem koukal včera na replay. Já už jsem to teda volal Griffinovi, ale chci to oznámit i vám, že League of Legends je nejhranější hra, hlavně pořád v... Kurva, jak se jmenuje ta země? Nebo Korea. Korea, v Koreji je pořád nejhranější ta hra. To co jako, jdeš?
kde jsou. No, tady musíš jít. Jo, vlastně oni nalekom otevřeli ty dveře, já si myslel, že jsou ještě někdo za náma. Tak já jdu zase horem, jo. Dobře, a chtěl jsem jenom říct, že Leech of Legend... zachraňovat, jo. Jo. Chtěl jsem jenom říct, že Leech of Legend teda Leech of Legend nebudu nahrávat, to bude tady zástupce Griffin, protože já osobně tu hru jakoby nechci říkat, že je blbá, ale... Nesedla ti. No, prostě mě tady ty moc hry nebaví, no, asi takhle to řeknu. Styl takovejhle her, no. Hele, já ti něco řeknu, jo, já mám u sebe ty tady nůž, jako jo, takže jako s nožem se tady prostřílím, jako udělám asi. No, jdeme to. A jdeme na to s nožem. No, mami. A bude přede mnou zrovna, a já jsem na zemi. Dobře. Ty vole, tak to se nepovedlo. Protože já jsem měl nůž, ne, já jsem zmáčkl to jeďkou. Musím vyházet granáty na ně. Ty vole. A už mi hraje dobrá písnička. Ty pičo. Ty vole. Tyve, uhni, já jsem se schovat. Tak jako, já jsem na zemi, tak jako. Ale to bylo dobrý, já jsem vlítnul s tím knifem a on jenom mrt a já už jsem byl na zemi. Čekej. Ty vole, to jsou svině. Tyve, doufám, že Griffin teď zrovna... Ty vole, jo, dobrý, hraje, to je v pohodě. Jenom tak trochu, abych oznámil, on... Možná odešel kvůli tomu, že teď tam něco má, takže důležitý, takže musí dobát, že odešel, za chvilku přijde. Ty vole, já... Au. Hezký, jo. No tak tady to bylo naše nepovedené teda video, takže zase doufám někdy, že nahrajem. Hold, budeme... nahrávat zase někdy a zkusíme to udělat, jo? Takže mějte se a zase někdy čau. Mil mi se. Jo, no a Griffine, tak pozdravíš. Čau. Jo, dobře, tak čau.